Láska prý hory přenáší, ale je pravda, že přes dluhy se někdy přenáší dost těžko a zachraňovat partnera z dluhů se možná nemusí vyplatit. Tak co máme dělat, když zjistíme, že náš partner je zadlužený, nebo co dělat, abychom se do takové situace nedostali? O tom si budu povídat s finančním poradcem Jaroslavem Galem. Dobrý den, Jaroslave, vítám vás u nás ve studiu. Dobrý den. Je to asi prekérní situace, když se jeden z partnerů dostane do nějaké dluhové pasti. Pojďme se ale podívat úplně na začátek vztahu, když začínám s někým vztah, co bych měla vědět o jeho finanční situaci. Tak za začátku je to určitě těžké bavit se o financích. Každopádně, když už tam plánujeme společnou budoucnost, společné bydlení, děti, prostě rodinu, tak tam určitě už by chtělo se pobavit o těch plánech. A s tím souvisí udělat si vlastně bilanci, to znamená poměr výdajů příjmů. Z toho by měly vyplynout i stávající závazky, takže pokud ten partner nějaké má, tak by vlastně v této situaci se mohly objevit a být zřetelné. Mm-hmm. V té zamilovanosti člověk chce opravdu často zachraňovat toho druhého. Je to asi v pořádku, ale u těch financí to může být dost náročné. Co se nám může stát, když zjistíme, že partner má dluhy a my se rozhodneme, že ho zbavíme těch dluhů, že si sami třeba vezmeme půjčku, abychom ho toho dluhu zbavili. Co nám to může způsobit a na jak dlouho? Tak z začátku ta láska je silná, takže člověk většinou si tohle nepřipouští, že by se mohlo něco nepovést. Každopádně vlastně ze statistik vyplývá, že polovina hádek vlastně je díky financím. Takže bych to nepodceňoval, protože časem to přijde, že se hádáme o penězích. Takže je dobré, pokud už chci půjčit tomu partnerovi, tak napsat si to na papír, že jsem půjčil nebo půjčila, aby to v budoucnu, pokud by se něco nepovedlo, tak aby se to dalo doložit. Mm-hmm. Pokud se jeden z partnerů chystá na podnikání, jsou už třeba v tu dobu manželé, tak tam je asi potřeba být taky hodně opatrní a nějaká opatření udělat bezpečná. Pokud se jedná o podnikání, tam už ty dluhy hrozí výrazně větší, tak tam je moudré udělat takzvané rozdělení společného jmění manželů. To znamená, že ten podnikající partner, veškeré jeho závazky jsou jenom jeho, když je v manželství. Takže ten druhý manžel vlastně nespadá do těch závazků. Mm-hmm, protože je důležité si říct, že když jsou lidé manželé a jeden z nich si vezme nějakou půjčku, tak automaticky ta půjčka spadá i na toho druhého partnera? Jak je to vlastně v manželském slibu, je to nerozlučně, takže jsou oba stejným dlužníkem. To je dobré dávat pozor. Jaroslave, máte nějaký příklad z praxe, který byste mohl uvést? Určitě takové budou. Mám určitě. Bylo to velmi romantické. Mladí lidé potkali se, zamilovali se, měli dvě krásné děti a on začal podnikat v autech. Časem to podnikání přestalo jít a on se zadlužil, nezdílel to, přišel tam i alkohol. A nakonec vlastně se pokusil i o pojistný podvod vlastně na autě, který nevyšel. Skončilo to exekucí a tím pádem toho spadli oba, protože byli manželé. A vlastně vyvázat, ona se chtěla potom odstěhovat s dětmi, ale nájmy byly v roce 2018 drahé a na hypotéku nikdo ji nechtěl půjčit. Tak naštěstí zachránili vlastně rodiče, že si vzali hypotéku na sebe a pořídili vlastně bydlení své dceři s vnoučaty. Tak to byl šťastný konec a velmi spletitého případu. Šťastný díky tomu bydlení, nicméně ty dluhy, které byly společné, tak pořád se táhly ještě za tou ženou, že vlastně ona se musí podílet na tom splácení těch dluhů i dále? Tam se podařilo to zrefinancovat, to znamená vyplatit tu exekuci, ten dluh, takže ona dneska se jí volně dýchá, protože už jenom si splácí bydlení, nic jiného, takže Zmínil jste ale to, že vlastně hypotéku si na sebe vzali její rodiče. To znamená, že ta žena by vlastně neměla nárok na to získat půjčku, získat hypotéku, protože spadá do skupiny dlužníků vlastně kvůli manželovi. Vlastně ta situace se táhne delší dobu a dokud jste vlastně vedena v exekuci nebo máte nějaké nesplácené dluhy, tak vám žádná banka nepůjčí. Nebo velmi vzácně musíte to vysvětlit, doložit příjmy, bonitu,
aktuální a je to velmi složité a velmi nejisté. Mm-hmm. Když chceme toho druhého podpořit, třeba v tom, že opravdu rozjíždí nějaké podnikání, často to vnímá jako takovou tu možnost se dostat i z těžké finanční situace, tak vy jste říkal, že je dobré mít to rozdělené vlastnictví, ono to má přesnou... Společné jmění manželů. Společné jmění manželů, to znamená, že nikdy bychom tu firmu neměli třeba nechat psát na společnou nemovitost nebo nechat psát i nějakým způsobem na sebe? Pokud ano, některé chceme tomu partnerovi pomoci, takže ho podpoříme, že povolíme zástavu nemovitosti, kterou vlastníme oba. A pak je moudré dopředu si říct, pokud se to podnikání nepovede, tak jak to bude řešeno, jak ten partner, který vlastně jenom půjčil tu zástavu, jak bude vypořádán. Mm-hmm. Protože pokud opravdu se nepovede podnikání, prodá se nemovitost za sníženou hodnotu většinou, když se na to spěchá, takže ten partner vlastně tratí výrazně. Pojďme si, Jaroslave, úplně na závěr teď říct, jaké jsou hlavní zásady, kterých bychom se měli držet, abychom se nedostali do takovýchto finančních potíží. Tak na začátku vztahu při plánování bavit se o příjmech, výdajích a hlavně znát ty rezervy a dluhy toho vzájemně, toho partnera. Pokud půjčuji partnerovi peníze, určitě to vždycky sepsat na papír. Jakmile to jenom mu to dáte, v budoucnu se nebudete bavit kvůli rozchodu, tak vlastně to z něj těžko vyndáte zpátky. Mm-hmm. Není tam potřeba notářský podpis, ale mít to napsáno na papír. Je to samozřejmě lepší, ale aspoň oběma stranami podepsaný zápis. Pokud si partner bere větší dluh na podnikání, určitě rozdělit společné jmění manželů. Mm-hmm. A případná rizika, pokud vlastně spadnu s tím partnerem do exekuce, tak mi hrozí dvě věci, že v budoucnu si těžko vezmu hypotéku, anebo horší varianta, že spadnu do osobního bankrotu. Mm-hmm. Pozitivní je, že si to můžu spočítat, jestli vlastně vůbec projdu osobním bankrotem. Takže ne na každého se totiž vztahuje. Musím během 5 let splatit minimálně 30% dluhu a žít vlastně na minimech. Mm-hmm. A pokud vlastně mám za sebou takzvaný negativní zápis v registrech, to znamená, byl jsem v dluhu, který nebyl splácen a chci si půjčit na vlastní bydlení hypotéku, tak můžu zajít do banky a požádat o scoring, žádost příjmy doložit a budu vědět, jestli ta banka je ochotná mě půjčit a jaké peníze. Tak už se dostáváme k závěru. Občas se stane, že to opravdu nejde dobře. Člověk může spadnout do nebankovních půjček, do toho opravdu nechodit. Je to jako, když spadnete do hnízda, prostě bude to bolet. Mm-hmm. Tak to bylo takové varování a úplně poslední vzkaz. Na závěr, prostě ten mozek a to rácio je vždycky slabší než to srdce, takže je těžké vlastně v tom stavu zamilovanosti prostě něco předvídat a přesně si to vydefinovat, co se stane, když se to nepovede. Ale musíme se o to alespoň pokusit. Mm-hmm. Jaroslave, moc děkuju. Já věřím, že to byly důležité informace pro naše diváky. My jsme tímto tématem inspirovali se i pro naši anketní otázku, kde se ptáme našich diváků na největší investice. Tak si poslechněte, Vladimíra píše největší investice, tak to byl asi manželský slib. Markéta píše 40 let manželství, prohry i vítězství. A Kamka, ty největší investice jsou o Vánocích, ale přítel mi dává dárky po celý rok. Tak děkujeme za příspěvky do ankety. Vám ještě jednou děkuju za to, že jste přišel. Děkuji za pozvání. Na shranou. Na shranou.